Tak kroužíme kolem toho problému lidského bytí a nezdá se nám, že ten problém je dobře vyřešený, tak jak se to dneska chápe. Totiž, že když mluví o člověku, odborníci, včetně filozofů, tak mluví o životě. Domnívají se, že člověk a život jedno jest. Což pro běžnou praxi nebo takovou pragmatičtější orientaci, a to ještě dílčí, může být přínosný nebo použitelný, ale my máme větší ambici a chceme pochopit ty lidské věci trošku od základu, že v tom hlubším záběru. No. A tak teda díváme se do dějin myšlení a zjišťujeme, že ne vždycky se lidé upnuli v pokusech o sebe pochopení na život, ale že filozofové klasičtí používali pojem přirozenosti jako souhrn principů, z nichž ten rozum, ten život vychází a z nichž je taky srozumitelnější. Že ten řád lidského života se stane jako výraznější, viditelnější a taky prokreslenější a závaznější než nějaký to ty epizodky jedna za druhou a ta diskontinuita života není zrovna podnětná pro chápání člověka, spíš zavádějící. No a ta klasická definice je teda živočich rozumový. A na tu se budeme soustředit a budeme se snažit pochopit, jestli se v tom skrývá podstata člověka. Tady v té jednoduché formule. Živočich rozumový. Tuhle tu definici, tak to už jakoby čerpáme z primární intuice, nebo už tohle je třeba definice nebudou asi předmětem primárních intuicí, ale ty definice budou z těch primárních intuicí nějak vycházet a snažit se trošku zapracovat, aby jo, definice už je náročnější útvar myšlenkový. To není nic spontánního. Myslím, už taková definice, která má být vodítkem třeba vědeckého myšlení, jo, tak ta už musí. Jednak je výsledkem taky, ale potom i vodítkem, že jo. Tak to už musí být na vyšší úrovni. No. A teda to, že člověk teda rozumový, tak to vlastně čerpáme už s tím noetiky, by se dalo říct, že tam jsme to vlastně dokázali tím, že je vlastně schopen poznávat pravdu. Tím pádem to znamená, že rozumový. Já bych v té antropologii filozofické v tom počátku bych ani neměl potřebu odkazovat hned na noetické řešení. Jo? Může být, že rozum nemá takovou kvalitu, jakou předpokládáme v objektivitě, a přesto je bytostí, člověk je bytostí rozumovou. Jo? Totiž říct, že rozum má tu noetickou hodnotu nebo nemá, to už je určitý vyhodnocení možností rozumu. Ale my tady v té antropologické úvaze při definici člověka myslíme na fakt rozumovosti, na fakt myšlení. Jo? Jestli to myšlení klame nebo funguje, jo? To už je ta speciální noetická problematika. Ale v každém případě se i naši noetičtí oponenti, radikální, můžou shodnout s náma, že člověk je bytost myslící. Dokonce měli by se shodnout, když pak řeší s náma, jak je to s tím myšlením, jestli je opravdu schopný nebo ne. Jo? Takže s tou noetikou tady v tomto bodě bych to ani nespojoval. V jiných bodech naopak to bude užitečnější, jo? Ta spojitost, ta odkázanost na noetický. Tak, živočich rozumový.
My bychom čekali, že všichni cítíme, že v té rozumovosti je to specifické odlišení člověka od jiných živočichů. Jo, tu animalitu mají společnou s různými, ale ta... Jo, pojďte dál. Pojďte, zrovna jsme začali, takže o nic jsme nepřišel. Úvodní keci jsou vždycky jenom úvodní. No. Takže zrovna bádáme nad tím, jestli se máme odpíchnout od definice, klasické definice živočich rozumový, člověk živočich rozumový. A co se v tom teda skrývá v té definici? My bereme celý tohleto zkoumání včera a předtím, to je tak na pomezí přirozeného poznání, nekritického, a takový první výběhy do toho racionálního, náročnějšího. Jo? Čili my zkoumáme pozici zatím, jo? Problém, v čem spočívá, jo? Jaký jsou ty v problému ty opozice. Jo? Tady jsme zatím, jo? Ještě nic zásadního filozoficky jsme nevykonali v té filozofické antropologii. Teď se pokoušíme rozumět teda, jak je to s tou definicí živočich rozumový, a v té předběžné polemice s těmi stoupenci dynamismu, čili lidí, kteří chtějí vidět člověka jenom přes život, tak v té první konfrontaci s nimi jsme zdůraznili tu subjektivitu, já, že oni s něčím jiným než se životem nepočítají, a subjekt a potažmo přirozenost třeba, čili nějaký stálý ontologický entity, to oni škrtají, že jo. A my teda jsme mluvili o tom já psychologicky a ontologicky v takovým lidovější mluví jako subjekt, subjekt života, subjekt myšlení a tak dále, psychologicky tak subjekt. A teď bychom čekali, že ten subjekt v té definici živočich rozumový budeme hledat na straně té specifické odlišnosti, že čím se člověk jako živočich liší od ostatních. Jo? Překvapivě ale ten subjekt je mimo tu specifickou odlišnost člověka od živočichů. Ten subjekt je v kořeni, v jádře toho pojmu živočich, toho rodového pojmu živočich. Živočich je rodový pojem, rozumový je specifická diference a rod plus specifická diference je druh. Jo? Čili uvažujeme při definici člověka o lidské přirozenosti, čili o druhu obecném pojmu člověk, druhovém obecném pojmu člověk. A ten se skládá z těch dvou pojmů rod a druhový rozdíl, že živočich je rod. A ta subjektivita, to je nejvyšší rod. To není nějaký jako hodnocení, že Kanada stojí na nejvyšším stupni, na vítězů, to není toho hodnocení. Je nejvyšší, protože je nejobecnější. Jo? Ten subjekt, to je prostě nositel životních, při případě životních aktů, činností, vlastnosti a tak. Nositel. A takovým je i mravenec. Červ. Jo? Když teda předstoupíte před dnešní učené fórum s touhletou otřepanou definicí živočich rozumový a začnete tam šermovat tím, že to je subjekt, a teď ještě to vyšperkujete tím latinským termínem substance, budeme vidět, že ten subjekt, který používáme zatím jako volně, vágně, tak v ontologické precizaci se nám promění v termín substance.
tam už budou některé filozofické obsahy, které běžně v tom subjektu nemyslíme. Jo? Takže tam řekneme substance a teď já se to zažil osobně s Hejdánkem, který on zemřel už existencialista, tak jako významný u nás, Heideggerovec, Husserlovec. No a ten prostě substance, no, co to je, to je tak banální, že to nestojí za řeč, že jo. To substancí je taky, že kytka třeba, nebo, jo. No, kytka, která roste, je to substance, taky má vlastnosti, činnosti, že jo, pasivitu, já nevím, co všechno, vztahy, jo. A existencialisté, ty jsou mimořádně citliví na to, aby originálně, elegantně vyhmátli něco svěžího, novýho. Jo? Něco o lidském bytí neomšelýho, co ještě neproběhlo staletí. A teď přijde takováhle substance, že no tak to oni banalizují, to je prostě k smíchu, že jo, pravdě. No dobře, tak záleží na tom, co od té filozofie čekáme, že jo. Pro mě jsou, že jo, já si nebudu brát servítky, pro mě ten existencialistický způsob myšlení je pozérský. Jo? Tak na pomezí umění a prostě dramatu literárního. A hlavně, jo, ten hlad po originalitě, když čtete ty texty, to jsou tak vyumělkované formulace a takový zcela zvláštní termíny zavádějí. Libozvučný, ale druhá věc, co s tím, že obsahově. No. To nechme stranou, no, ale prostě narazíme, jo, když teda budeme říkat, no, tak člověk a jeho definice a teď kromě toho života je tam ta substance. To už je dneska profláknutý termín, protože substancialita, esencialita, to už dnešní feministky vědí, že to je blábol. Sice houby o tom vědí, ale tohle pro své potřeby už mají od těch Foucaultů a jo, Derridů a těchhle, že substance, esence, jejich bytostné, věroučné přesvědčení dogmatické je antiesencialismus. Taky antisubstancialismus. Jo? Byli grační s těma pojmovit o těch problémech, ale vědí jasně, že to je. No, tak když jsme se pobavili trošku, tak pojďme zase k práci. No, ano, když bychom hledali, jo, nějaký opravdu něco, jak to spisovatelé nebo umělci, ty musí přijít s něčím novým, že jo? Něco, co se opakuje fádně. A to prostě umělecký způsob myšlení je jiný. Já jim to neberu, je to v pořádku, je to krásný. To je invencer, jo? Ale tady mám jde o něco jiného. Tady je měřítkem realita. Ne naše tvořivost, vynalézavost. Tady musíme především jako filozofové respektovat realitu. No a v realitě prostě, ať je to sebebanálnější, je, že prostě my jsme subjekty svých stavů činností. My jsme vlastníky, my jsme nositelé, my jsme činitelé. To všechno jsou různý slova pro tu realitu, že jsme subjekty, k nímž se tam dostavuje. Ta rozumovost nepřijde zkrátka. Její význam v té pozici definice živočich rozumový vyjde na jeho z jiného nebo z jiných hledisek. Tam to je důležité. Zrovna z tohohle, kde mluvíme o tom základu té lidské přirozenosti, jakožto konstanty, jakožto fundamentu pro život, tak tam je důležitá ta subjektivita. Pro rozlišení potom a pochopení, že lidský subjekt není subjekt v řadě subjektů, nositel v řadě nositelů, vlastník v řadě vlastníků. Lidský subjekt je osoba. A tady přijde ke slovu kvalifikace rozumová a polní. Pojem osoba. Jo? Subjekt
rozumem vybavený, jo, natolik soběstačný v činnosti a sebeurčující morálně, zaslouží zvláštní termín a to je osoba. Jo? Takže jo, nenechat se jako vyšaltovat z jednorázového pohledu. Dobře, takže počítáme teda se subjektivitou v té definici a budeme se v ní věnovat teď té v čem spatřovat identitu člověka. Budeme se věnovat identitě. Identitě zase jako pojmu, který je protilehlej té životní dynamice, jo? Který bude základní v tom pochopení přirozenosti jako konstanty v protěžku k lidské dynamice. Identita. V čem spočívá, když se podíváme přes tu definici člověka, živočich rozumový, v čem spočívá teda identita lidského jedince, té osoby? Jak se vám to, jestli rozumíte, na co se ptám, jak byste to typovali? V čem spočívá jako identita nějakého konkrétního člověka? Ano, ano. Mluvíme o lidech, mluvíme o konkrétních jednotlivých lidech, mluvíme o nich obecně, ale my máme na mysli jejich strukturu individuální. Tak, jak reálně, konkrétně existují. Jo? Tak v čem bychom hledali v rámci té definice živočich rozumový, v čem bychom hledali tu identitu? Jsi v tom rozumu? V tom jako... V tom živočichu? To bych to krásně nehledal. Mm-hmm. Já bych jsem povedal, že v tom já. Mm-hmm. No, to jsou opační postřehy. Václav to rozsekne. Jo, a jiný věc se ptáte. Ty jsi zaspal. Vy se ptáte na to, v čem hledáme identitu. Ale jako identitu lidského jedince. Tak máme nějakou tu primární definici. Ano. A co vyjadřuje ta primární definice? V tom živočich rozumu. Můžeme se zeptat i takhle. Vyjadřuje identitu člověka? Ano. Tak, to jsou úplně tři různý, že jo, bez málo, tak lépe jste ten problém nemohli rozložit. Tak to je možná ty... Něco povícího? Ne, pokud to... Máte možnost to zkusit, ale nějak se zase jako nekřečujte do toho. Já bych si možná skoro souhlasil s tím jáčka. No. Což je v rámci toho živočicha, jsme před chvíli říkali, že ten subjekt, jo, to je vlastně to, co psychologicky jako vnímám jako sebe, já. Že? No. Čili pak tam zbývá druhá alternativní teda, cesta, že oni řeknou, no tu identitu člověka vyjadřuje právě ta definice. Živočich rozumov. Tomu byl možná ty nejbližší. Tak, přesně. No. Tak začněme tady od tohoto chybného postřehu. Ne, ale identita znamená prostě celku určit bez, nebo tak, esenciální určení. No, toho, co je to člověk. Tak, ano. A definice je tu teď, ne? No, zdá se. Zdá se. Zdá se, ale... Takže teďka pokládám tu otázku jinak vlastně. No. Svým způsobem. No. No ne, to nejsi první, kdo se snaží tu identitu já pochopit právě, jakože je vyjádřená tou definicí, živočich rozumu.
Tohle najdete i v takových standardních opisovaných učebnicích scholastických. Jo, že živočich rozumový větr. V čem, teď už naznačuju, že s tím nesouhlasím, v čem bych se dal vidět problém tady tohohle? Jako ty, že ten živočišnost no. Je měnlivá, je pomůžá. Hele, v té živočišnosti jsme řekli, že tam je ten pevný sloup toho já, který vydrží v té proměně, v té měnlivosti životních jevů. A myslím, že jsou jako živočicha jakožto materiálu, tak, jak, tak co to přetrvává teda? No ten... Živočišnost je nějaký já? Ten já v případě člověka je živočich a je rozumový. Když řekneme, že je živočich, tak k němu přidáváme něco? Ohraničujeme. No něčím, co je nejá? Ne. Že vlastně ta identita asi bude v tom já, bych řekl z toho důvodu, že je vlastně to já je vlastníkem toho rozumu. Přesně. I ty živočišnosti, i ty animality. Já? Dobře, tohle bylo dobře schycené. Můžeš si znovu zopakovat, co je toto já? Já jsem možná... No, mluvme o soucnu, který chápeme jako sebe sami, jako lidé. Jo? Já jsem prostě nějaký soucno, jak si správně připomněl, který má svou esenci, jo? Čili svou identickou určitost. A teď srovnáváme tady tu jakoby osekanou, holou existenci já, bez ničeho, abstraktní. Teď tam přidáváme živočichem, což je oblast nějakých, že jo? Rozlišení, je to já rozlišené od nerostů třeba, který mají taky vlastnosti nějaký, že jo. A pak další vrstva rozumovosti, zase komplex nějakých, čili akcident. Znamená to, že specifikujeme to já? Ano, to specifikujeme, samozřejmě. My rozlišujeme tak, jak můžeme, tak rozlišujeme to já od ostatních živočichů, specifickou diferencí. Rozumovostí, racionalitou. Ja? Mm-hmm. No. Ale když řešíme tu otázku identity, kde spočívá ta identita toho subjektu, či toho já, tak je to právě v ní samé odlišeno od animality a racionality. Což jsou soupory akcident. Čili soucem, která jsou jiná než já. Já je jiný než tělesná kvantita. Já jsem já, tělesná kvantita je tělesná kvantita. Kvality, které naskakují na té tělesné kvantitě, jsou taky soucna. Čili tělo, kvantitativně určené, je soubor jiných soucem než jsem já. Já nejsem kvantita, já nejsem tělo, já nejsem rozum. Já nejsem vůle. To jsou všechno na té druhé straně něco mého. Zatím to nepojmenujeme, pak budeme mluvit o akcidentech. Jo? Ale jsou to v každém případě jiná soucna než já. A my hledáme identitu toho já. Ale byl bych bez těla? Byl bych pořád já? O to teď nejde. To, samozřejmě, že takhle... Ten mluví hned o Bohu, že jo, tam by to bylo jasný, že ten je bez všech ostatních, že jo, jako doplňků, módních doplňků, volitelných doplňků. Mohl by to něco lehký otázka, protože člověk může být nějaký takzvaný nutný akcident. Ano, je tam oblast nutných akcidentů a nenutných. Teď
to nerozlišujeme. Teď mluvíme jenom o tom z hlediska já jako identické, vyhroceně ho myslíme v té ostrosti a odlišujeme, že mu nějak patří ještě jiná já, pardon, jiná soucna, se svou identitou. Každý ten jednotlivý příslušející životní akt nebo schopnost je soucno se svou identitou. Odlišuje se od jiných. Ja? Tak najednou vidíme, že ta, když vyjdeme z definice člověka živočich rozumový a chceme v ní vidět identitu já, subjektu, tak se mýlíme. To už bychom ji zmnožili, jo, už by to byla slitina, slitina soucen. Možná, že to tak je, teď jsme na začátku, ale v prvním kole držíme se toho, že normálně rozlišujeme já a moje vlastnosti a schopnosti jako jiný soucna. Ty vlastnosti, schopnosti, činnosti navzájem jako jiná soucna. Jo? A všechny mají identitu, všechny jsou soucna, mají svou esenci. Ano? Takže z hlediska té identity zaostřujeme na esenci, na ten princip, který určuje, čím to soucne dávamo to identické vyšení. Je to strašně abstraktní. Feministky by nám už usnuli, tady by náhodou chtěli oponovat znaveny abstrakcí. Ty všechny moudnosti jsou odlišné od já, od subjektu. Včetně rozumu. Včetně rozumu, včetně vůle, tak. Včetně organického života. A i těch schopností k organickému životu. Tak. No. Jo? To říct. No, jo, čili vidíte, že pojem přirozenosti už je pojem složený z více soucen, jo? A my teď jdeme na to hlavně, na ten subjekt, k němuž, který jaksi je tím centrem té přirozenosti lidský, jo? Taky by se to snad takhle dalo říct, jo? No, udělali jsme. Že ta přirozenost je zložena teda životní rozumový plus to já. Jakože ano, ta identita. Ano. V tom živočichu už je teda to, ten subjekt, jo? V tom pojmu rodovém. Co je živočich? V tom živočichu už je ta identita. Je tam v rodovém obsahu. Živočich je složka definice. Definice se skládá z pojmu, ze dvou pojmů v našem případě. Rodu a druhovýho rozdílu. Jo? A ten rodový pojem živočich má v sobě další skrytý, vyšší pojmy. Jo? Živočich, potom můžeme dát, co je společný živočichu a rostlině, živé soucno. Jo? Co je spojený společný živým a neživým. Jo? To by taky se něco našlo, hmotná substance. Že jo? Pak teda ten. A tenhle ten abstraktní poslední je nejvyšší rod. Nejvyšší, jo, když si představíme ten strom, jo, nejvyšší rod a ty další specifikace tvoří další druh, rody nižší už až do toho druhu. Jo? No. Takže je tam v tom pojmu živočich je přítomen skrytě implicitně ten ta substance. Subjekt, jo? A my se ptáme na identitu tohoto subjektu. Takže ji nesmíme smíchat, i když to ta definice vnucuje, jak si nabízí, a nesmíme to podlehnout tomuhle vábení. Pokušení komilu. Definice. No. Dobrý. Pojďme dál. Pardon, že ještě dáš. No, tady něco šíleně běhá, ale to snad je normál, že? Jo, to se děje. Tak ta definice znamená, že člověk rozumí, ale definice není to tež, co identita. A nevyjadřuje identitu člověka, jo? Identitu člověka. Jo, vyjadřuje složitější strukturu člověk plus jeho atributy, nutné schopnosti k životu, jo? Takže to identita jako keby byla
jak to povedať, že máme tú definíciu človek rozumový. Áno. Nejakú množinu, dajme tomu. A tá identita proste je len nejaká tá bodka tam. Áno, áno, áno. A přirozenosť je subjekt plus vrozené vlastnosti k životním činnostem. Nebo vrozené schopnosti, tak ano, vrozené schopnosti. Přirozené byly esence teďka. Ne. Ne. Co jsi dělal tu poslednou větu? Že Václav nabízal zase, zkouš, Václav nás zkouší. Ne, ještě předtím, jak Václav. Jo, předtím, co jo, to je ta krátkodobá paměť. Dobré, nechám. No, že přirozenost je složený pojem, je to struktura subjektu s jeho výbavou k životním činnostem. A ta vybavenost je nastavení, který nazýváme mohutnosti. Vrozené pod aktivní potence k určitýmu specifickému typu činnosti. Jo? Tak systém těchto vrozených schopností k životu plus subjekt, to je lidská přirozenost. Jo? Takhle bych ji definoval. Jo? No, teď se vyjasnilo možná dost věcí, že zatím o tom mluvím tak jako mlhavě, ale tohle už je závazná definice přirozenosti, o kterou jste si sami řekli. No. A když jsem tam jako vkročil s tou esencí, tak to bylo zvolené? No, to by... No, ujasněme. Subjekt a rozum a vůle a schopnost cítit, schopnost asimilace, to jsou přece různá soucna. Mm. Každý má svou esenci. Mm. Každý soucno musí mít svou esenci. Je něčím určitý. Jo? Takže když by si řekl, že to je esence, tak on je to komplex esenci. Čili komplex soucen se svými esencemi. Ta přirozenost. Jo? Kdyby někdo řekl, přirozenost vyjadřuje, lidská přirozenost vyjadřuje esenci člověka, tak dělá guláš. Tak. Já tom, se mi to měšal, lebo včera jsme hovorili, že chceme definovat člověka a na to potřebujeme najít nějaké ty nutné učení a ty nazveme potom prirodzenosťou, ten tam učený. Uh-huh. No ale není identita, akože definícia identity nie je, že je to nutné učenie niečoho? Je to, že jo, my nejsme schopni, tak už na to přicházíme, když jde o to já, o ten subjekt. My ho nejsme schopni, tu jeho identickou určitost, postihnout v rozlišených aspektech, v rozlišených znacích. Tady je další úskalí pro zavádění pojmu esence. Protože oni se nás budou tím existencialistickým způsobem nebo empirickým ptát. No tak dobře, tak mluvíš o nějaký esenci subjektu, že? A ty si pomáháš potom, hned to přešaltuješ do té přirozenosti, která je vyjádřena definicí, a tam teda mluvíš o rozumu a vůli a o dalších soucnech. Pomáháš si. Ale my bychom rádi, abys teda, když už takhle provokuješ tou esencí, abys nám ji teda trošku jako prosvítil. Tak nám o ní něco řekni, o té lidské esenci. A když budeme nejenom skromní, ale střízliví, tak řekneme sorry, nemohu sloužit. Aha, a co je takovej pojem? Když o něm nic neví a zavádí. No. Že první reakce taková. No. Jenže tahle námitka je typická námitka empiriků, kteří zase potřebují vidět, jak se to děje, jak to vzniká, co u toho asistuje. A teď to, co možná bohatě detailně popsat, a pak jsou spokojení. Pak si věří, jo, tak tohle je solidní poznatek. Ale ono je to jako s tou pravdou v noetice. Nebo s tou identitou soudce.
my se můžeme dobrat naprosto absolutně jistého závěru, že identita je povinná pro jakýkoliv samozřejmě. A houby voní obsažně a spektuálně víme. Čili jedna věc, to jsou dva úplně jiný přístupy a pohledy na problém. Že ji musíme uznat, chceme-li myslet bezrozporně, i když jinak ji nenahmatáme, jo, neposaháme si ji, nezjistíme o ní nic dalšího, byli jsme hladoví na to, aby jsme měli nějaký sytý, obsažný vědění. Ne, to už bychom si vymýšleli. To už bychom tam cpali něco, co... Čili přicházíme k poznatku, ano, esencialita člověka je nám skrytá. My ji poznáváme jenom nepřímo, jako nutný určení poznaného subjektu, o jehož existenci se dopátráme důkazově, že je nutný. Jo? Čili my dokazujeme, že to tak musí být. A nedokazujeme to z toho, že jsme pronikli intuitivně, že jsme to prosvítili a můžeme o tom vykládat pohádky nebo básně nebo traktáty. Esence je nám přístupná nepřímo. Jo? My musíme uznat, že pokud je to soucno a my se doberem, že lidský život, lidská realita nemůže být bez subjektu, zatím jsme to nedělali. Jo? Nás čeká důkaz substanciality člověka. To přijde na pořad. Ale teď už předběžně, když mluvíme o těch věcech, tak si ujasněme. V případě, že dokážeme, že člověk je subjekt, odlišeným od svých vlastností a činností, tak víme, že musí mít esenci. Musí mít identickou určitost, která ho konstituje v tom, čím je, a odlišuje od všech ostatních. To je ontologický zákon, který je nevývratný. Všichni ho předpokládají. A nezávisí tohleto, tahle konstatace, nezávisí na nějakým obsažným, hlubokým, kvazi-empirickým vědění o té esenci. Že teprve, když objevíme 10 predikátů o esenci, které jsou bytelné, tak pak teprve můžeme uznat, jo, tak tam ta esence je. Takhle to není. To je matení metod, matení pohledu. Typický dneska, typický. Já nevím, jestli je to Takže. Esence není teda soubor akcidentů. No jistě, že ne. To jsem si vždycky myslel. Pozor. Zatím mluvíme a to postupně se nám odkrývají další potřebná rozlišení a stanovení. Tohle platí o vlastních soudcem. My brzo budeme zjišťovat, jestli člověk je vlastním soudcem, anebo soudcem nevlastním, složeným z jiných. Nevlastní soudce, například tam, kde máte za rohem Spartu, ta hraje, že jo? Co to je Sparta? Je to soucno? Je to soucno. Jakou má esenci? To právě sklad má složenou. No jistě. Ja? Jo. A my budeme, no promiň. My budeme, proto už teď o tom tak mluvím, jako bychom to dokázali, my budeme horko těžko dokazovat, že člověk je vlastní soucno. Nesložený, neodvozený v esenci z jiných. Mm-hmm. Jo? Tohle máme na mužce. Tak budeme tomu říkat perseita. To budeme, jo. To je jedna z hodnot substance. Perseita, inseita, to je druhá. Tyhle dvě hodnoty definují substanci a znamenají nezávislost. Bytostnou nezávislost, nezávislost v esenci. Za A na jiných soucnech jako skladebných prvcích a za B jako na soucnu, v němž bych existoval jako jeho vlastnost nebo akcident. Ja? Tyhle dvě hodnoty u člověka budeme stopovat a tím zjistíme jeho ontologickou úroveň, kterou nazýváme bytostnou autonomií. Což je nezávislost, která, když se respektuje,
tak najednou tomu chápání člověka lidského bytí dává úplně jiný dimenze, než třeba taková ta puctová představa materialistů o tom, co je člověk. Úplně to je úplně různý druhy pojmu. Stejně nazývaný člověkem, ale jsou to antitéze. Jo, takže s tou esencí jsme na jednu stranu zklamáni, ale to bychom chtěli moudrost moc rychle, zadarmo. Řekl nějaký veršík, který vyjadřuje esenci a... Pak by to splasklo jak balon, propíchnuté. Nevadí, no, to je tenhle limit našeho rozumu, ten nás bude potkávat i v jiných jako problémech. Jo, jsou určitý nepřekročitelné hranice, které je dobrý respektovat. A neznamená to rezignaci na mnohé pravdy. Ještě bych chtěl, jestli máte teď náročný asi, že jo, pro vás, protože to nejen pro vás, pro každýho, že jo, kdo se s tím jako setkává takhle poprvé, že už to jako smolím. Ale když jsme mluvili o tom rozlišení já a život a šli jsme z toho předvědeckého poznání zdravého rozumu, tak jsme tam zmiňovali, že my přece to totožné já v životních procesech máme přítomný v pravdivých soudech o já. Já jsem ráno vstal, pak jsem si zaslechnul. A tak dál, za celý život, za celý den o sobě mnoho pravdivých predikátů. Vstal jsem, šel jsem, já nevím, co všechno, nemyslel jsem. Jo? Prostě řada predikátů pravdivých. Co to ale znamená? To znamená, že já, když myslím sebe v tom dění životním, tak myslím furt totéž já, furt myslím sebe, ne někoho jiného. Jo? Čili ty predikáty, já jsem vstal, já jsem šel, to přidělení, jsem ten, který šel, jsem, který stal, v časovém postupu, furt se týkají toho já, že jo, tam je ta souvislost těch predikátů často vzájemná, že jo, ale furt se to týká toho já. A my víme, že to jsou pravdivý soudy. A to znamená, že vyjadřují to, co ten subjekt má. Takže já operuju při myšlení o sobě jedním a tímž subjektem, přiděluju mu predikáty, které jdou v čase, postupně vznikají, zanikají, a furt jemu. A je to pravda, odpovídá každý ten následný predikát, furt odpovídá tomu subjektu. To je požadavek pravdy. Čili když pochopíme pravdu v soudech, jak se realizuje pravda v soudech, tak pochopíme, že musíme uznat identitu toho subjektu v průběhu vznikání a zanikání těch predikátů. Ty predikáty posluji, já jsem šel, pak jsem přestal jít, že predikát šel zanik, nebo obsah toho byl zanik, seděl jsem tam a furt to vztahuju k němu. Ja? Jestliže by teda jsme řekli, že s každým novým životním aktem jsem stal, byl jsem to já, pak jsem šel, to už jsem nebyl já, protože to už
protože zase to je změna, takže to je jiné já, a tak dál, a tak dál. Tak tohle je situace našich oponentů. Že se jim teda rozdrobí život na nesouvislou padrť vznikajících a zanikajících prvků, jimž korelativně odpovídají vznikající a zanikající jiný já. A teď si to přeneste do myšlenkového světa. No tak já hodinu přemýšlím o čem to ty filozofové přemýšlí. Jaká je ta floskule. To je jedno, prostě hodinu přemýšlím. Jdi zprostit z toho. Ale jo, no dej, to se hodí. Nevíš. No, já nevím o něco o Broukovi, že? Nesmrtelnost Chrousta, že jo? Hodinu přemýšlím o nesmrtelnosti Chrousta. To nedělám jednou myšlenkou, že Chroust je nesmrtelný, že? Přemýšlím o to s různýma pojmama, různýma soudama. Každým tím novým soudem se stávám někým jiným. Je vůbec možná souvislá myšlenka? Do takových elementárních absurdit se dostávají ti, kteří říkají, že člověk se mění v životním dynamismu souběžně. Stává se tím, kým je, protože ho konstituují ty životní akty, které v čase vznikají a zanikají. Těsný objevy dělají žáci Heideggera. No, dejmos, všeho, to je hlavní princip, mimo dějnost člověku nic není. No, tak. Tak oni řeknou, jak se rozlučí, jak na to promyslím, no. Tak už jsem jako někým jiným, jestli jistě. No samozřejmě, než jsem začal, jsem totiž promýšlel řadou, ono promyslet, no. To je taky soubor po sobě jdoucích myšlení. Každá nová dává vznik novému subjektu, nebo novému já, oni neřeknou subjekt. Každá nová je konstituantou mý změny, mý bytostní změny. Takže předtím už jsem nebyl. Takže ona ale nemá na co navazovat. Tam i ta logika, že triviální logika se tam ztrácí. Že? Protože logicky navazujete soudy na sebe, že a reagujete na... No prostě to je anihilace totální. Lidského myšlení, lidského jednání, lidského bytí. Když bychom to vzali, bychom je to vzali. Přes co? Přes pochopení pravdy soudu o sobě. A teď si vezměte, že všichni, aniž by o tom takhle přemýšleli, samozřejmě předpokládají vlastní pravdy o sobě, o druhé. Pravdivý soudy, že vyjadřují. To je vůbec jako nezdržuje. Tak jako my všichni, že dokud nepřijde nějaký takovýhle jako ostrý problém, nebo jo, najednou zpochybnění jakési, tak ani o tom nepřemýšlíme, že jo, furt si neuvědomu, ale tady jsem spojil predikát se subjektem, slunce shoduje, to je tam pravda. Že? No jo, jasně, beru to jako pravdivý dodávok. Takhle na tom jsou i naši oponenti. Nemůžou to popřít, protože píšou knihy, že? Hlásej se ke svým dílu po 20 letech. Jak je to možné? Když změnili identitu. Naprosto. Nejenom v něčem. Někdo změní identitu tím, že změní profesi, že? Tak ale to jsou sekundární identity. Uměleckou, má morální identitu, profesní, společenskou, že já nevím, jako máme různé identity. A to jsou soubory akcidentů, to jsou aspekty života. Ale ta vlastní identita, o které máme myslet, když myslíme, jak je to s člověkem a životem, jestli splývá člověk se životem, nebo je principem života, tak to je... Můžem? No, já. A ten rozpor teda je v tom, že oni předpokládají, že on předpokládá nějakou identitu implicitně. Mm-hmm.
svojí. Svojí. A předpokládá pravdu těch soudů, protože předpokládá pravdu soudu, když to vedeme v logice, proto předpokládá vlastní identitu, protože ta, ty pravdy soudu o sobě třeba, jo, implikují identický, furt je to o sobě, o mně, že jo, není to o jiném. A keby ne, a keď nerozprával o sebe? No, tak těžko, těžko jako mu přiznat lidský život, že? Lidský život bez... Dobře, no tak to, my to nejlíp se nám to ukazuje na to myšlení, že jo, protože to je takový jako strukturálně průzračný, ale dejme tomu, že teda je neschopen myslet, ale to tež se děje s jakýmkoliv procesem. Že se mění těmi procesy. A tam je pak, jo? A tam je taková otázka té kontinuity, jo? Tam je určitá následnost, posloupnost těch jevů po sobě, že? Ty předchozí připravují další, bez nich by to nebylo, že? Že tvoří to takovou smysluplnou souvislost, že? Ty životní činnosti. Na, na všech úrovních. No, je, je právě čas přešaltovat. Že jo, už je to, už to začíná být náročný. No, abych vás potěšil, tak od teďka už to jiný nebude. Teď už se v tom budeme takhle matlat. Tak... Totalita je vlastním sousedem, bude to? No, dobrá otázka. Co bychom řekli? No, že spíš ne, asi. No, tak asi by bylo dobrý si předběžně ujasnit, co teda rozumíme tou totalitou, aby jsme ji mohli pak určit z tohohle hlediska, že jestli je vlastní nebo nevlastní. Už jsme trošku, ale já tu na vás nemůžu chtít, že jo, protože to je takový jako z rychlíku. Už jsme tohle téma jednou, jestli si vzpomínáte, jak tam byl ten oponent, který stotožnil totalitu s totalitním režimem. Maloval jsem to, myslím, na tabuli. Jo. Tak tam byla odpověď na to, že co je totalita. Je už to ta komunitu. Přesně. Jako totalitního režimu a ideologie. Že tohle bych považoval za rozumnou definici totality, jako souhrn těch dvou komplementárních složek. Ideologie, která míří k praktické realizaci režimem, a režimu, který čerpá své programy politické z té totalitní ideologie. Ja? A tyhle dva koreláty jsou komponenty složeného pojmu totality. Ja? Čiže ta esence, ty nevlastní soucná, že tu esenci odkrývají líp, že tam je to pro nás, jo, už si můžeme hrát s nějakými prvky a soubory. I to myslíte, že odkrývají? No, nevlastní, teď jsi se ptal na esenci, jo, jak, jestli je nevlastní nebo vlastní, že jo. Tady můžeme říct o té totality, že její esencí, to čím je, to co dělá její identitu, je spojení totalitní ideologie s totalitním režimem. Uh-huh. Ja? To můžeme souhlasit. To dělá její identitu. Ja? Tady jsme schopni. Ale potom pořádit identitu těch všech, jakoby, těch kompozitních částí, tak to už je potom nepasí. No, to je otázka. Jestli to, ta totalitní ideologie je vlastní soudce. Je to zajímavá, jako zajímavé jako cvičení, který vlastně procvičuje to předchozí, ale tady se pojďme věnovat ty věci sami, jo? Ono taky bude dost co v tom
spoznávat. Když to vezmete, že jo, vždycky máme možnost, že my tady zkoušíme problém, který se zdá být praštěný od samotného položení, že jo. Jestli Evropská unie je totalitní, jestli provozuje totalitní politiku, jednak je to dráždivý, že jednak je to takový, mnoha lidem, skoro většině to připadá jako pseudoproblém, jako co zblbnete, tak vy asi nevíte, co je totalita, že no, když chcete v termínech totality mluvit o soudobé, svobodné, demokratické, že jo, zavedené politice. To se zdá být jako nepatřičný. Nicméně jsme lidi přemýšliví, lidi zodpovědní, máme různý podněty z praxe, které nejsou zrovna povzbudivý. Třeba cenzura stupňující, postupná, všelijaký absurdní, na první pohled absurdní programy, které se považujou za svátostné obnovení přírody a společnosti. Čili je důvod tuhle otázku dávat. Důvod zesiluje, když si uvědomíme, že tahle otázka nás okamžitě vrhá do filozofického myšlení, protože chce definici. To už opakuju pořád, ale nikdy toho není dost. Bez správné definice totality nejste schopni určit, jestli ten, který režim je, nebo není totalitní. Kdo se zabývá problémem správné definice totality? Z těch, kteří jsou si jistí, že dnešní politika je netotalitní. Kdo se tím zabývá? A viděli jsme, že i lidé, kteří už jsou na nějaký úrovni v politologii a v právech třeba, já nevím, ve společenských vědách, tak taky spíš intuitivně a ze zkušenosti, a jsou to vážení lidi, jsou to lidi, kterých si vážím svým způsobem, že měl jsem s ní ty polemiky, že však to víte. Vůbec je nenapadlo začít problém. A když už jsou k tomu vyzváni, tak to flikujou z voleje jak diletanti. Diletantsky, to se nedá jinak. Nepromyšleně. Už je tam vidět ten záměr, jo, nadefinovat to tak, aby to vyšlo ve prospěch té mé dosavadní praxe a dosavadní hodnocení. Takže problém definice totality je tabula rasa, bílá brána v tématech politologie. No a tak, že jo, úvahy na tohle téma jsou i filozoficky hodně zajímavé. No a my jsme teda přišli na to, že když už teda jsou lidi, řekněme, oponenti, když jsou nuceni dát nějaký důvod nebo ukázat pochybovačům o Bruselu, že jsou vedle, když jsou ochotni jenom slůvkem zmínit, že by to mohlo být totalitní, no tak ukazujou na věci, které moc jako tu totalitu nedefinují. Oni samozřejmě jsou přesvědčeni, že jo, ale jdou na to ze zkušenosti se dvouma totalitníma režimama, nacismem a komunismem, a vidějí tam ty masivní zločiny na straně režimu. Jo? Ten režim, když se jim při slově totalita asociuje krutost, nelidskost, jo, hnusný zacházení s lidma, no tak se soustředí především na ten režim.
On je jim svědkem toho, že dneska se to neděje, čili není to totalita. Ale je tohle správné vidění podstaty totality, nebo esence totality? Otázka. Jak si můžete být jistí, že totalita je definovaná právě vysokou mírou krutosti? Nebo absencí svobodný vole? To je druhý trumf. No, tady máme obě. No, kdybych chtěl být zlomyslný, tak připomenu. V komunismu jsme taky měli volby. A ne, že ne? Což blázen. Pluralita stran. V komunismu byla pluralita stran. Byli lidovci, socani. A v čele s komunistou, vedoucí volna komunistické strany, ústavně dává. Tak co, jak je to teda, že demokracie a svobodné volby? Dneska ale máš svobodné volby. No, po amerických volbách bych byl opatrnější se svobodnou volbou. Ale svobodné volby a řádná demokracie, kterou nespochybňuji nebo nepodceňuji, ani ji nenadsazuju, tak svobodné volby předpokládají svobodu projevu. Není-li svoboda projevu, tak politický život založený na soupeření stran a přízní voličů je zdeformovaný. Tady máme přece svobodu projevu. Aha. No. Ještě tak před 10 lety jste s tím mohli trumfovat a opravdu to museli být lidi, kteří šli pod povrch a viděli, že salámově ta svoboda projevu se postupně omezuje, zmenšuje. Dneska, když už mažou takzvaný nenávistní projevy a všechny myšlenky, které jsou proti oficiální politice, suverénně, jo, ještě si za to dávají veřejně medaile, že ještě se oceňují, jak jsou skvělí cenzoři. Když se tady jako houfujou cenzoři, že jo, bdělí strážci nad jediným správným názorem a kdo uhne, tak mlčí. A je rád, že je rád zatím. Tak tohle není moc svoboda projevu. To už je tendence k omezování. Ale to jsou detaily, to jsem zaběh od tý. Ale diskutujeme s těmi oponenty, jo? Čili oni by poukazovali na svobodu, svobodné volby a na krutý projevy a nezdá se, že by věděli, proč zrovna tyhle ty věci mají definovat totalitu. Jenom protože to bylo v komunismu a v nacismu. To je málo. Co když jsou to nahodilý znaky? Daný situačně. Daný tím, že obě totality měly dostatečnou moc na to zmáknout tu společnost, tak říkajíc, přes noc. Revoluce v Rusku, sice volby v Německu, ale okamžitě nastolené jedna diktatura. Že? Ja? Nemůže vzniknout totalitní režim jinak, než okamžitým uchopením moci a tvrdou, citelnou diktaturou, aby se teda veřejnost zotročila. Proč by nemohli jinak totalita? V čem je teda podstata totality? V té krutosti. No a tak jsme nuceni se ptát na ty znaky, konstitutivní znaky totality. A vidíme je ne v režimu, najednou to těžiště pozornosti, který upnuli tady tou závislostí na takzvaných tvrdých totalitách. Komunismus, nacismus jsou tvrdé totality, protože jsou násilnické z podstaty. A byly taky, že? Ale na základě zkušenosti s tvrdou totalitou se samozřejmě budu dívat hlavně na ten totalitní režim, který tu tvrdost
jako provádí mocensky. Že? Ale co když může být jiný druh totality? A proč teda mluvíme o totalitě? Nož ovládají celou, že, celou oblast lidského života, jak soukromýho, tak veřejného. No, opravdu celou. Tam zase, že naši oponenti vycházeli jako velcí empirici, tak vycházeli z významu slova totus. Že? A vyžadovali, abych teda dokázal, že ta bruselská politika ovládá svými programy celou společnost do mrtě. No? Protože to slovo totus znamená celý, že? Tak to je ale naivní, jo? Použít význam, latinský význam slova totus. Kdyby neznali latinu, udělali by líp v tomto případě. Tady je ta znalost latiny, k strašnému zjednodušení, že? Žádná totalita, ani ta nejtvrdší, nezmákla celou realitu. To jsme o tom už jsme mluvili, že? Ja? No. Čili teď přijde ta nevhodnost indukce, že indukce prostě nestačí, že je potřeba na podstatu totality. No a kde ji hledat? No, vodítkem může být to, na čem se shodneme s ostatníma, s tou totalita evidentně maximálně nelidská, systémově nelidská. A ten nárok jako první znak totality, který je nesporný, nárok na ovládnutí soukromí i společnosti, ten všenárok není absolutní a aktuální, aktuálně provedený. Je potenciální. Je potenciální, je relativní v relaci k potřebám cíle totalitní ideologie, k potřebám revoluce. A ten cíl definuje totalitní ideologie jako radikální proměnu společnosti a morálního paradigmatu. A tento bombastický záměr radikální změnění civilizace a mravního řádu, tento bombastický záměr odůvodňuje ten všenárok. Jo? Protože tam je potřeba převychovat lidi a prostě natlačit je do tohoto směru. Oni sami ze sebe tam nepůjdou. Že? Tady je potřeba nátlak. Jo, jestliže máme takovýhle revoluční cíl, radikální změnu, což se děje, že třeba v případě úžasné transformace rodin, že? Úžasného jako multikulturního obohacení s cílem zrušit identický státy, že? Který proponovali západní civilizaci, tak tyhle ty monumentální cíle jsou důvodem toho, že teda se bude muset použít moc, politická moc. Že? A nemusí to být násilí. To násilí vždycky závisí, jeho použití závisí na dvou faktorech. Buď je u moci sadista a ten se pak vyžívá v samotném násilí, anebo společnost je zatím vzdorná, vzdorující. Nechce ty nové pořádky. Tak je nutný přitlačit silou. Jí se to příčí. Společnost, protože je zatím ještě. Ale co když je společnost, co když souzní s těmi novými programy pozemského ráje? Co když je k ním celý něco? Já nevím. 60, 80 let na západě. Co když je k ním vzdělávaná? Vychovávala. Co když strategové totalitní ideologie
neschromažďovali pušky a granáty a zbrojní arzenál, ale schromažďovali vzdělanostní antenu na univerzitách. A to je najednou nová verze, nová možnost, jak prosadit bombastický cíle, převratný, morálně převratný cíle ve společnosti, s obrovskou výhodou, že ta společnost to bude akceptovat, protože už je vzdělaná, připravená, vychovaná, zmanipulovaná tím vzděláním, levicovým, teda řekněme, neomarxistickým. Takže spolupracuje, vítá to, nová humanita. Jí se to jeví jako, dokud tam nebudou skřípat nějaký násilný zásahy, jo, nebo takový, dneska už se trošičku ty nátlakové akce jako začínají vnímat a veřejnost trošku bublá, že jo, ale kdo ví, čemu to, jestli to máš. Ale ta tady nastoupila a v čem, proč mluvíme o totalitě v tomhle, nebo máme podezření? Protože za oběma typy takového masivního přeorganizování společnosti stojí ideologie. Ono to vyšlo z ideologie, ne z choutek nějakého vladaře, individuální, který když zemře, tak to končí. Ne, to je nalajnovaný přes generace. A vyšlo to z ideologie. Právě z toho cíle, megalomanského cíle, změnit paradigma civilizační, kulturní, především morální. A teď to vemte, že jo, krátkej střih filozofický, která společnost bude víc imunní proti těmhle experimentům, zvlášť, že by to byly experimenty, které jdou nenásilně, čili v protějšku k tvrdé totalitě komunistů a nacistů, měkká totalita, nenásilná, která jde přes kulturu, přes vzdělání. Co když, jaká společnost odolá tady tomu rafinovanému, sofistikovanějšímu způsobu manipulace? Jasně, jako morální. Naprosto. Ja? Jestliže ale na západě získává dominanci a vliv morálka egoistická, morálka relativistická, jestliže vzdělání samo o sobě, filozofické vědění o člověku se snižuje na nižší úroveň, no tak ta společnost je těhotná totalitou, mohl by to tak říct. Jo? To přijetí totality je snažší, protože ono to je konzonantní. Jo? Ono to s tou základní vzdělaností, která už se, jak jsme ji sledovali, po generace od Kanta přes Hegla, no tak ona tyhle mravní, originální teda změny, ona je připravila. Ta filozofie. Fetice to je, bude jako průkazný. No a na tohle navázala teda ta politizace, že ta totalitní ideologie vstřebala tyhle ty principy, že jo? A těží z toho, že už jako rozumnej životní názor a pevný charaktery už nejsou tak jako samozřejmostí. Moc vlastně ta pokleslost vzdělanostní a morální nahrává tady tomu způsobu, který je daleko efektivnější, protože neodstrašuje tím masivním týráním. No, tak to je že, taková že, úvaha o tom, jak ta metoda empirická, jo, se soustředí na ten tvrdý režim, tvrdou totalitu, a z toho si dělá obraz o tom, co je totalita, jak to je
je nedostatečný. Je to závodní. Přitom tady uniká čím dál viditelnější, progresivnější nátlak, který vychází z velmi podobné ideologie. Dokonce, co si budeme vymýšlet, architekti, aktéři, ti, co vyvolali ten pohyb na západě, to jsou prostě západní marxisté. To byli marxisté všichni, kteří se Sovětskou internacionálou byli v úzkých stazích. Že jo? Pak ale se trošku jako odcizili, ten stalinský způsob jako se jim zajídal a hlavně viděli, že to není aplikovatelný v západním, tehdejším západním světě. Že jo? Tak šli na to prostě jinak, ale ty marxistické motivy a jako principy jsou obsažené tam. Když se řekne neomarxista, tak si hned každý myslí, že to je nadávka nebo zjednodušující, dehonestující, devalvující termín. Ne, je to regulérní, adekvátní termín. Jsou skutečně neomarxisté. Ty zakladatelé frankfurtské školy jsou všechno marxisté. Gramsci, který tenhle program toho pochodu instituce má, že to teda protáh, že všechny vzdělanostní a sociální instituce musí být postupně obsazeny agenty revoluce. Gramsci to byl italský komunista číslo jedna, který ho Mussolini věznil. A on ve vězení napsal tuhle strategii v nějakých sešitech dlouhýho pochodu instituce. Provedlo se to geniálně, geniálně. No. Tohle je dohledatelné, to je dostupné. To není konspirace, žádná dezinformace. Jenom blbečkové používají tyhle termíny, jo? Takže jsou hloupí, negramotní a zavilí, zaťatí ve svých úžasných přesvědčeních. Realita, na kterou narážíme, bohužel, i v rodinách, i v tohle rozděluje lidi a není divu, že? Tak je potřeba trošku o tom přemýšlet taky objektivně. No, tak to je pomoc tady. Keď můžem něco dodat? No. Keď jsem tak prvýkrát počul, že ten neomarxismus, že to také jakože existuje, to taky jsem bol, ne, že také to je akože vzdialené, že nikoho takého ani som nepočul o tom hovoriť, ani nepoznal vôbec. A tak proste po pol roku na to som išiel do kde tu v Prahe do krčmy na pivo. No aj tak sedím a nejakí dvaja akože chlapi sa rozprávali vedľa, takí mladí. A jeden tak zakončil debatu a preto neomarxizmus je akože najlepšia vo cesta. A ja som sa pozrel, že čo? A potom som šiel za ním sa ospýtať, že čo on je zač, že akože z jakej školy alebo čo. A on že študuje filozofiu na Karlovej univerzite. Jaké překvapení. Jo, ale tohle, co říkáš, to je strašně zajímavý. Já nevím, jestli jste si toho všimli. Oni skutečně to slovo neomarxismus nepustili do éteru. Do éteru se dostalo teprve od kritiků, který se poučili a jo, oni důsledně v televizi, uvěřím, nebo jo, v těch oficiálních, že pro bruselských médiích, slovo neomarxismus nepadne. Až snad teď, když už to přišlo trošku do oběhu, a oni vidějí, že to je jako trošku klacek na jejich úžasnou politickou korektnost a tyhle blbiny, tak si dělají jako Soros, no, oni dělají démony ze Soroše. Soros taky byl tabu dlouho, jo? Když už se to prolátlo, když už Orbán s ním veřejně teda vešel do konfliktu, tak najednou dělají, ironizujou, no jo, oni za vším vidějí zednáře a Soroše a neomarxisty, jako by to buď nebylo, anebo to byli strašně nevinní, úžasně milí lidé. Jo, to je ta finta, mlčej o tom. To je obrovský rozdíl od té tvrdé totality, která tím, že to zmákla silou, tak si mohla dovolit triumfalisticky pořádat prvomájový průvody a skandovat ty svý idoly, že jo. Tady se mlčí o nich. Velmi chytře.
velmi chytře. A to, o to víc ty jejich myšlenky jako pronikají, prosakují, infiltrují a stávají se životní přesvědčení. Filozofickou fakultu studuje. No. A jsme se mohli dělat jenom tak rychle v těch pojmech trošku. Ano, ano, pořád, jen to. Že ten marxismus teda spočívá v tom, že se nějak zaměřuje, řekněme, na nějakou dělnickou třídu? To byl ten Marxův, to Marx. No, všimněte si, to schéma je stejné, jenom se vyměnějí figury a obsahy. Marx chtěl, utlačovaný, společný jmenovatel je předstíraný, patetický zájem o utlačovaný. Ja? Boj proti utlačovatelům, no to je přece, kdo by byl proti? To je přece tak morálně dobrý, že? Takže máme utlačovaný dělníky, my se za ně vedeme. Povýšíme tuto menšinu na vysokou hodnotu samou o sobě a budeme v jejím jménu zavádět své pořádky. A všechno je to proto, aby jsme to utlačování hnusný, ne že by nebylo, nebo jo, není potřeba si dějiny jako líčit růžově, ale to, co dělají revolucionáři, tak ty vždycky líčej ten stav, proti kterým bojujou, samozřejmě co nejvíc pesimisticky. Jednostranně vybírají si ty špeky, ty špatnosti. Reálný základ to má, ale oni to přefouknou. Samozřejmě, že hodnoty nevidějí toho, co ničej. Čili je to prostá demagogie v historických jako výkladech. Že? No a tady teda utlačovaný dělníci. No a teď dělníci najednou, to je taky stimul těch neomarxistů, oni v průběhu viděli, oni byli marxisti přesvědčení. A Marx sadil na dělnickou třídu jako průbojnou třídu revoluce. Jo? To bylo branidlo revoluce. Jenže ono se na západě ukázalo, že ty dělníci se mají čím dál líp a prdějí jim na tu revoluci. No to je strašně urazilo, ty intelektuálové západní si toho všimli. A našli si teda jiný koně. Ja? No a kdo to je? Všechny opaky bílého heterosexuálního muže. Ženy, homosexuálové, migranti. Ja? To mají ve svých strategii, to píšou si o tom a precizují to Marcuse třeba, Herbert Marcuse. To jsou, musíme hledat skupiny, které mají subverzivní potenciál. Rozvrátit tu společnost. Kdo to je? No páriové zločinci na okraji, naředit etnikama jinýma, promísit, že multikulty je hlavní beranidlo. Ženy tak nafouknou, Marku se krásně psal o radikalizaci feminismu, dneska už je to normální, to, co v jeho letech bylo radikální. Čili oni hledají, že ty nejenom buňky, že to jsou skupiny, identity, menšiny, teď mu říkají souhrně menšiny, že? A bojují za práva menšin. No, kdo by byl proti boji za práva lidí? Že? Ne, to jsou práva na to, aby se staly účinnými nástroji revolučního rozbití, rozvratu. To je realita. Jo? Čili, ale jo, vždycky, jak jsem říkal posledně, ta ušlechtilost morální, ta musí být vidět, že jo? To je prostě všechno skvělý, ale ten obsah a motiv, ten je dramaticky jiný, schnilý. Jo, takže Marx dělníky, tihleti mají kvazi dělníky, čili menšiny, které vidíte, rasový, etnický.
co jste popsal, ale jakoby, co je nese, co nese tu ideologii, ale jakoby její nějaký konstituční prvky, jako to neomarxismu třeba, si můžeme jako shrnout nějak, co teda je to náplní. No náplní jsou tohle to jsou programy, že jo, oni využijou, že jo, tyhle zdroje revoluce, jo, to co může tu přeměnu revoluční jako usnadnit nebo jo, radikalizovat, no tak na to staví programy a zvýhodňují ad absurdum, spravedlnost, nespravedlnost, to prostě z politického, morálního hlediska je to absurdní a zločinný. Protože ve skutečnosti to odnášejí potom že jo, ty většiny, ale to odnášejí citelně, že? Včetně ztrát životů blízkých, snížení životní úrovně, zhoršení poměrů. To všechno, jo, jejich politici, který oni tupě volejí na Západě, protože věří těmhle programům, ten antirasismus vybujelej do absurdností, že, nebo jo, politická korektnost a její požadavky, tak to bohužel západní společnost už po dvě generace vstřebávala. Nejméně po dvě generace. Vstřebávala diktát politické korektnosti jako něco pozitivního, jako, jo, co zušlechťuje člověka. Takhle to bylo podávané a takhle to... Jo. Tady je selhání té druhé strany. Jo, to je atakované většiny, která v sobě nenašla zdroje rozumného odporu. No a souvisí to zase s úrovní mravního vědomí a filozofického vědění o věcech, o lidské, že? To bohužel je, to jde samospádem, no první. Vlastně cíl mají tak nějak stejný, asi, že jako rovnou společnost, že ty marxisté, jako marxisté vlastně to musí mít asi nějaký... A to je heslo, tak ta rovnost taky, to je taky paskvil. No tak, já nevím, že lidská práva utlačovaných, to je přece ušlechtilost, s kterou se oni jako, s kterou operují a kterou všude stavějí na odě. To rovnostářství taky, to je rovnostářství, což je už zdegenerovaná rovnost, že, ideologicky. No tak to je zlo, to je nespravedlnost. Že? To je prostě zase pitomý kolektivismus, který člověka bere jako jednotku v houfu. Že? Jo, ale vždycky ty všechny argumenty tak nějak, řekněme, od těch neomarxistů vlastně spočívají na tom, že my jenom chceme to stejné, co vy. To právě na té rovnost. No, sugerujou to, ale co, takhle, když se jim podaří zmanipulovat lidi, jo, do vyznávání těch hodnot, které jim oni podstrkujou, no tak pak chtějí to stejný, že jo, tak už jo, získali jejich duši, že jo. Jo, ale to jsou třeba takové debaty třeba o tom manželství pro všechny, že úplně klasický argument, jenom chceme to, co máte, jako je. To je se muselo jít zase do přirozenosti, co je manželství, že oni ty zásadní věci tak odmávnou, že manželství to není jenom prostě partnerství dvou lidí, kteří k sobě něco cítí, že a takhle redukují manželství, že tam je přece to plození, že pokračování života, že to je něco unikátního. Kvůli tomu jsou společnost, jo? Rozumná společnost podporuje rodinný život, protože v tom je jako pokračování, že toho, o co, a to o to má společnost i politickou mocí mít zájem a starat se o to, podporovat to, že? A tyhle ty debility, zdánlivý odnikud přišedší, veď v skutečnosti rafinovaně promyšlený na rozvrácení. Ten homosexualismus, to je agenda právě na že, snížení rodin. Protože už Fromm, další neomarxista, že,
psychiatr, už Fromm říkal, že rodina je zárodek fašismu. Fašizace obětí rodinného života. Takovýhle voloviny pouštějí do světa. No a studentská revolta, ta se toho vždycky ráda chopí, protože to má v podstatě ty pubertální revolty, to je. A oni to šikovně, ty univerzitní profesoři v Americe hlavně, šikovně to podchytili a rozvinuli tenhle elán revoluční. Lidi by měli, že čím víc se to začíná ukazovat, a oni, já nevím, slyšíte, já nevím, nějaký hokejisty starý, slyším Jiří Holík, kdyby to neznáte, že, nebo Martinec, že to jsou takový esa naší hokejové reprezentace někdy za bolševika. Ty mluví normálně jako normální lidi a chytají se za hlavu, co se to s tou společností děje. Tady přes tyhle ty rasismy, jo. Prostě používají normálně zdravý rozum a jsou upřímně uražený těmahle volovinama, který se oficiálně prosazují. Ale to je málo, že tak od nich by nikdo nemohl člověk čekat, ale ti, kteří mají možnost se zavět, tak ať čtou ty věci, že jo, ať nečumějí jenom na tu českou televizi a informují se trošku, jo, je to dostupný. Pak čtou, o těchto těch věcech pak čtou teda jenom na té Fildě, že jo, no a tam to dostávají v tom tendenčním balení. Ta pasivita je děsivá, no, to je v úvaze o Americe dlouhodobě, tam to taky kvasí už od 60. let. A ta střední vrstva a ty takový ty takzvaně konzervativně smýšlející jsou děsně pasivní, intelektuálně pasivní. Jo, přitom stačilo by se tím trošku věnovat a museli by to rozmetat jako hovadiny, že jo, ty jejich konstrukce. Dneska už je to těžší, protože oni už obsadili média, vydavatelství, tohle už dirigujou oni a to už můžete jako za bolševika psát sami zdaty. Strojopisy 10 kopií. No. Tak jsme se potěšili naší zářivou přítomností.